zájmu zajištění všeobecného pořádku na tomto území byl vyhlášen výjimečný stav. Vzhledem ke stále zhoršující se situaci ho vyhlásil Lord Cutler Beckett, řádně ustavený zástupce jeho veličenstva krále. Tímto výnosem dochází podle staného práva k dočasné úpravě následujících ustanovení. Právo shromažďovat se zrušeno. Zatýkání jen se soudním příkazem zrušeno. Právo na advokáta zrušeno. Právo na nestranný soud před porotou zrušeno. Dále se píše, že kdo bude shledán vinným z pirátství, z napomáhání osobě usvědčené z pirátství, nebo snad jen stýkání se s takovou osobou, ten bude odsouzen k trestu smrti oběšením. Zlůžka si ji vzal sám a vsadil jí do pou. Teď nám se tvoří i vody všech moří, kde my chcem, budem plout. Jo, ruku v ruce, nechte vlajku vlád. Chudým naši, my jsme smrti, nemusíme bát. Oni začali zpívat, pane. Konečně.